je velmi milé opět se podílet na dalším webináři EPSA. Naším dnešním tématem je sexuální výchova se zaměřením na identitu, přátelství, lásku a sexualitu. Já jsem Dinka Vukovič, jsem prezidentkou asociace, Evropské asociace pro Down syndrom. Jsem velice ráda, že jste se mohli zúčastnit našeho webináře. A než začneme a poslechneme si prezentaci Julie Gottfried, ráda bych vám předala pár informací. Tento webinář se překládá do Němčiny, Francouzštiny, Češtiny, Chorvačtiny, Ukrajinštiny, Turečtiny a poprvé tu máme i Italštinu. Vítáme italskou tlumočnici. Pro ty z vás, kteří jste zde poprvé, vyberte si prosím jazyk, ve kterém byste rádi tento webinář poslouchali. A na spodní lince máte takovou. Země kouly, ikonku země koulet, na tu klikněte a zvolte si jazyk, ve kterém chcete poslouchat. A budete webinář poslouchat v jazyce, který si vyberete. Jenom několik upozornění. Tento meeting se nahrává a vysílá se naživo na Facebooku. Ty záznamy budou sdíleny na sociálních médiích EPSA. Tento webinář není určen k diagnostikování nebo léčbě. Obsah tohoto webináře odráží pouze názory autorů a ne Edsy a Edsa nemůže nést odpovědnost za jakékoliv použití informací, které zde zazní. Pokud se chcete podívat na naše předcházející webináře, podívejte se prosím na Edsa Channel, na YouTube, na Edsa kanál a Sledujte tento kanál. Já se obávám, že slyším francouzštinu. Několik tipů pro webinář. Když se připojíte k webináři, budete slyšet pouze mluvčího nebo panelisty. Neuvidíte účastníky tohoto webináře. Pokud máte jakékoliv otázky a chtěli byste na ně znát odpověď, opět se podívejte na dolní lištu a tam uvidíte takové tlačítko, které, když na ně kliknete, vám umožní napsat otázku, je to tlačítko Q a A, a my na ní odpovíme buď během webináře textem nebo po skončení webináře. Sledujte nás, prosím, na sociálních médiích. Jsme na Facebooku, na Instagramu, Twitteru a také máme svůj YouTube kanál. Ráda bych nyní požádala Julii Gottfried, aby k nám promluvila na téma sexuální výchovy identity přátelství, lásky. Už se na její přednášku moc těšíme. Děkujeme, Julie, že, tu dnes, že jste tu dnes s námi. A velmi se těšíme na tyto důležité informace, které jako rodiče i odborníci, kteří pracují s osobami s Downovým syndromem, velice oceníme. Já děkuji vám za pozvání. Já chci všem vám velmi poděkovat za to, že jste mě sem pozvali a dali mi příležitost promluvit na takto mezinárodní platformě. Je to pro mě poprvé, takže jsem, ano, jsem trošku nervózní, Abych řekla něco o tématu sexuální výchovy. Je to stále poměrně mladé téma a stále je v této oblasti hodně práce, ale je to také velice zajímavé téma, zejména pro lidi s Down syndromem a samozřejmě i pro jejich rodiče. Je to téma, o kterém je velmi důležité hovořit, hovořit o sexuální výchově. A určitě nechci nic škatultovat. Nemůžeme říct, toto je správné, toto je špatně. A je důležité se navzájem poslouchat a hovořit a vést dialog. Já teď otevřu prezentaci. Doufám, že všichni už vidíte prezentaci, kterou sdílím.

a pojďme se do toho rovnou pustit. Já bych... O čem dnes budeme hovořit? Chci říct něco o základech sexuální výchovy, co si pod tím můžeme představit, jak může pomoci lidem s Downovým syndromem. A také samozřejmě budeme hovořit o pubertě, což je takové zásadní období v životě, kdy jako rodič nebo odborník začínáte přemýšlet o sexuální výchově, kdy je potřeba začít se samotnou sexuální výchovou, kdy se člověk, je to období, kdy se člověk učí o svém těle, o svých pocitech. Podíváme se také na oblast identity, což je, myslím, to nejzásadnější. Vědět, kdo jste, co se vám líbí, co preferujete, zejména co se týče emocí a sexuality. A potom samozřejmě také část, která se týká samotné sexuality. A potom, pokud bude dostatek času, protože toto je velice obsáhlé téma, tak bych také ráda nastínila určitou časovou linku, jak ukazuji mladým párům určitou představu o tom, jak by se v čase měl vyvíjet nebo mohlo vyvíjet mohl vyvíjet vzájemný vztah bezpečným, a možná můžeme říci, vhodným způsobem a také v odpovídajícím časovém rámci, aby to nebylo příliš rychlé. A lidé s Dánovým syndromem se někdy zamilují a za dva dny už se chtějí brát, chtějí stavět dům společně a okamžitě se chtějí ponořit do té lásky. A rodiče často říkají: Je to příliš rychlé, je potřeba zpomalit a možná se napřed lépe poznat. Takže nastíním takovou časovou linku. Tak, jak se jí snažím učit. Podíváme se na jednotlivé kroky vztahu, jaké mohou být. A také, když mluvím se zamilovanými páry, můžeme použít tuto časovou linku a identifikovat, v, jakém, v jaké fázi vztahu se právě nachází. Jsou právě na začátku nebo už trochu pokročili, už se navzájem viděli na zí, kde se zrovna nacházejí. Na to se podíváme na závěr. Možná je také důležité, aby zaznělo, já vím, že dnes toto je velice mezinárodní webinář a když hovoříme o sexualitě, je potřeba vědět, že v každé kultuře je to citlivá otázka a každý má možná jiný názor, zejména rodiče mývají určité starosti, obavy. Já jsem si toho vědoma a vždy to mám na paměti, ale dnes je to, já to prezentuji jako pohled na svou práci, na způsob, jakým učíme, jakým poskytuji konzultace, je to něco, čím se zabývám už nějakých 12-13 let a myslím si, že to funguje velmi dobře. A ráda bych na úvod řekla, že pokud máte jakékoliv otázky nebo je něco, vás napadne, tak se určitě zeptejte, protože zejména v otázce sexuality je velice důležité být v komunikaci a věci si vyjasnit, protože jsou určité situace, kdy si možná připadá, které vám možná připadají neúplně komfortní. Možná mi budete chtít napsat, Julie, to je příliš přímé, hovoříš o tom příliš zpříma. Určitě mi dejte vědět. Já mám titul v oblasti sociální práce a měla jsem obrovské štěstí, myslím, Zhruba před 13 lety jsem dostala příležitost hned na začátku své kariéry fungovat nebo začít pracovat v německém institu, institutu, kde jsem se už hned z kraje naučila, že osoby s Downovým syndromem jsou nesmírně schopní v spoustě oblastí a mohou být úžasně nezávislí, když je postavíme na tu správnou cestu. A když mají příležitost a přístup ke vzdělávání a ke vzdělávání způsobem podaným tak, jak to potřebují, to pro mě bylo obrov, to pro mě byla obrovská lekce. A já jsem se mohla hned od počátku učit od těch nejlepších. A uh, už z počátku uh, svého působení v PEP jsem uh, se mohla zapojit do nastavení. S seminářů nebo lekcí sexuálního vzdělávání, které předtím nebylo. Rodiče byli velmi rádi a vděční, že se někdo pouští do tohoto důležitého tématu a že někdo vidí, že ano, něco chybí a je potřeba pochopit, že každý, ať už má nějaký handicap, ať už v jakékoliv oblasti, tak má právo na lásku. To je první věc. A že má právo být šťastný. A co je nejdůležitější, má právo a a lásku získat způsobem takovým, jaký potřebuje. Někdy Aha, toto vzdělávání potřebuje dostat způsobem, jakým potřebuje. To znamená, někdy je potřeba zpomalit, předat ty informace názorným způsobem pomocí obrázku. Lidé s Downovým syndromem, a tato situace se v Německu v posledních několika letech zlepšuje, a stále je co zlepšovat, ale postupně se tam blížíme, ale jsou určité země, kde, kde je opravdu velmi malá šance pro lidi s Danovým syndromem, jak se dostat k informace o tom, k informacím o tom, jak funguje jejich tělo, jak se vyvíjí jejich tělo, jak se chovat. Když jsem v nějakém vztahu, jak navázat romantický vztah? To jsou velice důležité informace. A také rodiče. Je důležité, aby měli příležitost se dostat do určité komunity, do prostředí, ve kterém si mohou promluvit, kde mohou otevřeně mluvit o svých starostech. Diskuze je v této oblasti nesmírně důležité a často, když o problémech hovoříme, tak se mnohem snáze vyřeší. Já pracuji v PEP a také pracuji na volné noze jako odborní v oblasti sexuální výchovy. Jsem také majitelem Infobox Líbe, a nabízím poradenství s rodiči, nabízím poradenství zamilovaným párům i lidem, kteří jsou nezadaní. Převážně jsou to muži, máme více mužských klientů než žen. A to jsou klienti, kteří se chtějí zamilovat nebo je zajímá, co to vůbec je láska, co je to sexualita. Mají otázky ohledně fungování svého těla mají otázky ohledně eh, handicapu, jestli eh, přejde nebo odejde, nebo jestli ne. To jsou takové ty hlavní otázky, které slýcháme během eh, našeho poradenství. Také pořádám workshopy, většinou pro 6 až 7 lidí. Všichni se scházíme zhruba na dvě a půl hodiny a hned se pustíme do probíraného tématu a všichni si to vždycky úžasně užíváme. Každý dostane individuální pracovní listy. Já využívám hodně modelů věcí, které mohu názorně ukázat, což je velice důležité, když chci vysvětlit určité věci. A ty workshopy jsou velmi oblíbené. Já je v současné době nepořádám až tak často. A, nebo pořádám je často a když si najdu okamžik, tak také přispívám do rubriky Život s Downovým syndromem. A také školím v systémovém vzdělávání, což je velmi užitečné, když hovořím. S rodiči. To je tady takové moje zázemí a dnes bohužel nemáme tolik času, ale tohle je taková malá ukázka toho, jak já pracuji. Dnes uvidíte opravdu hodně obrázků, protože moje práce je velmi vizuální a pracuji velmi vizuálně, aby, abych to, co potřebuji předat, opravdu předala tak, aby tomu účastníci rozuměli. Mama, k dispozici sebe samu, svůj hlas. Obrázku, obrázky někdy využívám Znaky, a ty obrázky jsou velice důležité. Já je mohu vytisknout, myslím si, že je velice důležité, aby byly vytištěné barevně. A také je důležité používat obrázky, které nejsou příliš dětinské. Ty se poměrně těžko schání. Dole vidíte obrázek penisu. Když mluvíme o penisu, soustředíme se pouze na penis, říkáme, že to je orgán, který mají pouze muži, v pubertě začíná růst, možná na něj můžete být velice hrdí, ale ty obrázky musí být velice jasné, abychom jasně viděli, o čem právě mluvíme. Máme k dispozici i slova. Když mluvím o penisu, mluvím o penisu, nevyužívám žádné jiné pojmenování. Používám přesné označení toho, o čem zrovna vzdělávám. A používám velice jasné obrázky. Momentálně hledám ilustrátora. Najít dobrého ilustrátora je velmi těžké a také nákladné, ale já chci. mít všechno opravdu jasné, takže hledám vlastního ilustrátora. Později si o tom promluvíme ještě trochu blíže. Také chci vyjádřit, o čem hovoříme i písemně, někdy prostě jenom označení, penis, někdy popis trošku delší, muž v pubertě, tam dochází k vývoji penisu, to znamená takový trošku delší popis. A také znaky. Často vidíme, že ta vědecká stránka není až tak populární, když se lidé dostanou do období puberty, ale je to. nebo tato oblast je něco, co je potřeba propojit s celým dnem. Když se podíváme například na bakínu, je potřeba mít přesný obrázek. Nemusí být úplně vědecký, ale musí být opravdu přesný. Lidé s Downovým syndromem nemývají problém s vizuální stránkou, možná se sluchovou a je potřeba, ale vizuální stránka je naprosto v pořádku obvykle, takže je také potřeba zapojit ruce a také neustále opakovat to, co zaznělo, aby tomu opravdu pochopili a odnesli si to, co potřebují. Myslím si, že je velice důležité, když Mám kolem sebe skupinu mladých lidí, tak ještě předtím, než se pustím do práce, promluvit si s jejich rodiči a velmi jasně si určit, co ode mě očekávají. Když je těm dětem nějakých 11 nebo 12 let, tak jsou právě na samém počátku. Mají určité velmi omezené znalosti o těle ve 12 letech. Možná nemají úplně jasnou představu o tom, co to je sexualita, možná o tom slyšeli, ale jsou velice chytří a vědí, že když slyší slova jako a, nevím, ojet nebo prostě slova, která, a neúplně zdvořilá slova, která se týkají sexuality, tak tato slova často používají a lidé kolem nich si možná. Občas říkají, proč to říká a kde vzal tohle slovo ví vůbec, co to znamená? A velice často, když se jich já zeptám, a co tím myslíš eh, o jed, tak oni nevědí. Oni nemají představu, jak by sexualita mohla vypadat. Znají to slovo, ale eh, nechápou, co představuje. Rodiče jsou z toho často. Hm, nebo rodičům se často uleví, že to neznamená, že chtějí mít sex. A já jim vysvětlím, že ne. Oni vědí, že když toto slovo zazní, když ho řeknou, tak všichni s pozorní kolem dostane se jim spousty pozornosti. A možná také jim to dodá pocit větší sounáležitosti do určité sociální skupiny. Takže z jejich hlediska je. Praktické nebo chytré používat tato slova, ale opravdu neúplně vědí, co to znamená. Každopádně na úvod každého setkání já si promluvím s rodiči, co očekávají, abych používala ty správné obrázky a vždycky se dívám nebo vždycky sleduji, kde nebo co, co přesně ti účastníci těch workshopů vědí, kde jsou ty jejich znalosti. Chci získat informace úplně na začátku, bo chci předat hned na úvod informace, které potřebují. Není jich mnoho. Chci, aby zazněly ty důležité. Ve škole občas jste Úplně zavaleni, mají úplně plné uši a z té školy odejdou úplně zmatení a příliš se toho nenaučili. Takže na těchto workshopech vždycky zpomalíme, velmi výrazně zpomalíme a možná začneme tím, že toto je ženské tělo, toto je mužské tělo. A to je naše startovní čára. Pro mě je nesmírně důležité, Předávat informace esteticky. Já chci, aby to bylo krásné, když mluvíme o pocitech a takto důvěrných tématech. Je potřeba, aby to bylo propojeno s něčím skutečně estetickým, s něčím krásným. A také je naučit, že když se zamilujete do nějaké dívky nebo do nějakého chlapce, tak... Je hezké, když na rande přijdete a vypadáte dobře a, a jste hezky cítit, když si vezmete krásné náušnice, když se postaráte o své tělo a když se zaměříte na to, jak vypadáte, protože sexuální výchova hodně souvisí s estetikou. Já se tedy ve své práci a ve všem, co dělám, snažím právě ten aspekt estetiky zapojit. Velmi silně se zaměřuji na každodenní život. To znamená, že se musím podívat na to, kde se ten který člověk nachází a co přesně potřebuje. Když mám třeba mladou dívku, která právě poprvé zažívá menstruaci a říká si, sakryž tohle opravdu bolí, není to nic příjemného, je to nepříjemné, ošklivé. A možná ani nechápe, proč vůbec má menstruaci. A jak se vůbec říká tomu, odkud ta krev vychází. Takže těch otázek je tam opravdu hodně. A já se snažím všechno zpomalit a řeknu, OK, máš menstruaci. Pojďme se o tom pobavit. Jak to vypadá? Je to červené, přichází to každý měsíc nebo častěji? povíme si, co od toho očekávat. A může se stát, že to jediné, co v tomhle okamžiku je potřeba se naučit, je, jak, jak aplikovat vložku, jak ji dát do kalhotek, aby byl člověk chráněný. A to si nacvičíme, vezmeme si spoustu kalhotek a taky vložek a ukážeme si, jak tu vložku dát do kalhotek, aby se člověk nezašpinil. Sami si to vyzkouší a když potom jdou do školy, tak vědí, že toto je to, co musím udělat, takhle to funguje. A když se učí stále dál, tak už potom ani nepotřebují pomoci. A jsou na sebe hrdí, že to zvládnou sami. Já také ráda aktivuji ty účastníky. Chci, aby šli do akce moji účastníky. Zdůraznuju, teď se podíváme na tohle, teď se podíváme na tohle. Užijeme si to, budeme mluvit o lásce, budeme se bavit o sebejistotě, o vědomí vlastního těla a užijeme si to. Je potřeba dosáhnout akce s účastníky, aby tam ti lidé neseděli a neříkali si, ach, Julie, co po mně chceš, já ani nevím, jestli mě to zajímá. Maminka říkala, že mám přijít na tvůj workshop, ale nevím, jestli se mi vůbec do tohoto tématu chce. Je potřeba vytvořit hezkou atmosféru, aby se do ní zapojili. A tady je taky důležitá ta estetika. Je potřeba zaujmout mladé lidi, aby se chtěli něco naučit. Já také velice často opakuji informace, které zazněly. Velmi často mám na svých workshopech lidi, kteří se jich účastní celá léta. Zpočátku říkali, já ani nevím, jak se mě to týká, nějaká puberta, a potom dosáhnou 18-19 let a zamilují se. A potom se ty hormony úplně rozvášní, mají takové ty motýlky v břiše a řeknou si, aha, to je to, o čem celá ta léta Julie mluvila. Tohle je láska, takhle, takhle to se to prožívá. Nebo takový to je pocit. A to si žádá čas. Velice často nestačí věnovat se tomu jenom jednu hodinu nebo navštívit jediný workshop. Je lépe to vnímat jako dlouhodobou časovou investici. Sexuální výchova se také může měnit v průběhu života. Začíná na začátku, ještě předtím, než se dítě vůbec narodí při početí. A pokračuje až do okamžiku smrti. A v každém okamžiku vašeho života bude mít sexuální výchova jiný význam pro vás. A v každém okamžiku svého života se budete potřebovat učit nové věci. A zejména lidé s Downovým syndromem, což jistě všichni víte, potřebují neustále vzdělávání. A já se snažím předávat ty informace zábavnou formou, zajímavou formou. pracuji hodně s modely. Vidíte tam model penisu, mod, vidíte model vaginy, Vidíte tu, tu krabičku bílou, kde trénujeme zasouvání tamponu a taky vidíte, taky vidíte deodorant, vidíte zubní kartáček, aby člověk hezky vonil. A vždycky se snažím to podat zábavně. Vidíte tam ty srdíčkové konfety, kde si říkáme ano, procházíme pubertou. Stávají se z nás dospělí lidé, hodíme tam nějaké ty konfety. Já se skutečně snažím hovořit velmi otevřeně s rodiči. Já teď mohu hovořit jenom o tom, jak to funguje v Německu, nevím, jak je to v jiných zemích, ale tady v Německu učitele v oblasti sexuální výchovy se snaží o určitou exkluzivitu. Nechtějí předávat rodičům příliš mnoho informací, protože chtějí, aby když pořádají nějaký workshop nebo eh, dělají konzultace a ten rodič tam není, eh, přítomně ne, ne u toho, tak eh, chtějí, aby eh, ty děti prožívaly vlastní emoce, aby. Tam byly nezávislé, protože tato oblast, ty pocity tam někdy bolí, když se třeba s někým rozejdeme, ale je. Já věřím, že je velice důležité rodiče zapojit, hovořit s nimi, mluvit o tom, co jsem vypozorovala, co jsem zjistila, a ujistit je, že jejich dítě je schopné. Přijímat sexuální výchovu, učit se nové věci v této oblasti, učit se o svém těle. Sexuální výchova hodně souvisí s přijetím zodpovědnosti. Zodpovědnosti za vlastní tělo a také za vlastní chování. Proto se snažím rodiče zapojit ne do workshopu, ten vždycky probíhá bez rodičů, ale opravdu hodně úsilí vynakládám po skončení workshopu do toho, abych je zapojila, abych zodpověděla všechny jejich otázky. A po skončení webináře rodiče, pardon, semináře, workshopu také rodiče dostanou všechny ty pracovní listy, dostanou takovou brožurku a to si vše odnesou sebou domů. A mají příležitost si to doma zopakovat, podívat se na ty obrázky. Někteří lidé jsou velmi stydliví, na workshopu, stydí se položit otázku, někdy toho nejsou schopni. A zejména v takových okamžicích je velice užitečné vzít si ty materiály domů a podívat se na ně doma. Já vždycky říkám, že mohu milovat a chránit jenom to, co znám. My musíme dosáhnout povědomí o vlastním těle. Především milovat své tělo, uvědomit si, že potřebujeme své tělo, aby dýchalo. Naše, s naším tělem se ráno probudíme. Jdeme s ním večer spát, dělá úžasné věci, tráví jídlo, kterému dáváme. Dýchá. Děl, plní spoustu funkcí. A někdy potřebuje ocenit. Někdy je potřeba, abychom si řekli, hmm, moje tělo je mi dobrým partnerem, je mi. Je mi dobrým přítelem a proto je dobré se o ně dobře starat. Jíst zdravé věci, aby se cítilo dobře. A abych možná to tělo neměl až příliš velké nebo naopak příliš hubené. A abych měl dobrou pokožku. A když si uvědomuji své tělo a znám ho, tak ho mohu milovat a mohu ho chránit. A ochrana vlastního těla je nesmírně důležité, když hovoříme o situacích, které mohou nastat, dějí se nám všem, kdy máte pocit, že ty situace nejsou, že v takové situace není všechno úplně správně. Někdo se vás chce dotknout, na místech, kde nemá právo se vás dotýkat. Takže já doufám, že když učím v už opravdu velmi záhy, že je potřeba milovat své tělo a že jsou situace, kdy je potřeba ho chránit, že ti studenti vědí, že mohou říct ne, že si třeba řeknou. Aha, Julie říkala něco o tom, že si nemám sundávat kalhotky a ukazovat vložku, že by mi lidé neměli koukat na prsa, že nemám ukázat svoji novou podprsenku, kterou jsem si právě koupila a jsem na ní velmi hrdá. Oni si řeknou, aha, tohle Julie říkala a je potřeba říci, Stop, ať už sobě nebo někomu jinému. A je také dobré předat velice dobře tu informaci, že možná je dobré se v určitých situacích vydat pro pomoc k někomu jinému. A hlavně dosáhnout toho, aby si uvědomili, že jejich tělo má velkou hodnotu a že oni mají právo říci ne, že nikdo nemá právo na to je zneužívat, ať už fyzicky nebo psychologicky. Ať už mluvíme o osobách s Downovým syndromem nebo bez Downova syndromu, toto je něco, na co nikdo nemá právo. Toto je téma, které je velmi citlivé a které v rodičích zbouzí velké emoce a podněcuje hodně myšlenek a někde velmi těžkých pocitů, že oni se bojí, že jejich dítě, by se mohlo dostat do situace, kdy je někdo bude sexuálně zneužívat. Já jsem měla to velké štěstí, že jsem za svých 12 let působení v této oblasti eh, se nesetkala s takovou situací, neděl, ne, ne, poskytovala jsem konzultace ženě nebo muži, kteří by se dostali do takovéto situace, ale my nikdy nemůžeme nemůže, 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 nemůže říci že k ničemu takovému nedojde a proto je důležité už od velmi raného věku začít se sexuální výchovou a se vštěpováním pozitivního přístupu k vlastnímu tělu. Učit je říkat ne, stop, říci si o pomoc. Naučit je, jaké situace jsou v pořádku a jaké situace jsou nežádoucí. A to je něco, co můžeme udělat, čeho můžeme dosáhnout. A čím dříve začneme, s touto výchovou, tak o to je pravděpodobnější, že vše dopadne dobře, že vychováme kompetentního dospělého jedince, který má rád sám sebe a dokáže se o sebe v této oblasti postarat. Já už jsem o tom něco řekla, proto toto jenom, tento slide jenom velmi zběžně pro jedu a to, že sexuální výchova se vždycky, nebo vždycky odráží stav společnosti, vlastní historii, normy a hodnoty. My jsme jednou byli v takové skupině a tam jsme se bavili o naší historii. Je důležité vědět, kde se nacházíte a co je pro vás komfortní. A co ne? Protože já vím, že sexuální výchova může být někdy... My musíme hovořit velmi zpříma, jak už slovně, tak obrázky, tak někdy to může rodiče uvádět do rozpaku, protože tento typ výchovy jste možná nezažili. Nebo nepoužívali se svým dítětem. A proto je důležité, a já vždycky říkám rodičům, že pokud se necítíte komfortně, něco vás uvádí do rozpaků, tak je dobré se vždycky nadechnout, dát tomu chviličku, uvědomit si, že toto je pocit, který je naprosto oprávněný. A možná. Je dobré se obrátit na odborníka, který vaše dospívající dítě tyto věci naučí. Ale ten způsob, jakým vy uvažujete o sexualitě, emocích, pocitech a vším, co s tím souvisí, vychází z vaší vlastní historie. To je to, co jsem chtěla, aby tady zaznělo. Tento slide přeskočíme, protože nám ten čas opravdu ubíhá a já bych se teď moc ráda pustila přímo do oblasti puberty. Toto jsou některé obrázky, které pro mě vytvořil můj ilustrátor. A toto je taková párty hormonů, tady to všechno začíná když jsme na workshopu a ti mladí lidé tam sedí přede mnou a chceme se pustit do hovoru o hormonech, což je často velmi náročné, protože je to poměrně abstraktní téma a někdy je těžké vysvětlit, co to vůbec hormony jsou. A právě proto já používám konfety. Mám takovou krabičku, ve které mám konfety a to funguje opravdu dobře. A my ty konfety takhle rozhodíme a začne ta party a ty konfety symbolizují, že ty hormony jsou prostě všude, nejsou jenom v prsou nebo ve vakíně, jsou opravdu všude a nic s nimi nenaděláme. Jsou to vaši přátelé, vytvářejí různé pocity, někdy příjemné, někdy nepříjemné, ale O tom prostě puberta je, takže vítejte na večírku hormonů. Ty hormony neodejdou. Je pravda, že v určitém okamžiku se trošku uklidní, všecko se trošku zorganizuje po neurologické i fyziologické stránce, ten vývoj se ustálí, ale v tomto okamžiku jsou ty hormony velmi rozdováděné. A to je. Tak to prostě je. Ty hormony nastoupí a v tom okamžiku se to tělo začne měnit, ať už se vám to líbí nebo ne. Já se to snažím pojednat opravdu velmi zábavně. Oni někdy, když odcházejí z workshopu, dostanou takové malé krabičky a tam mají ty konfety, které si mohou odnést a Třepat s nimi a připomenout si tu hormonální párty puberty, která se odehrává. Otázka, jestli je něco jiného, to je otázka, kterou slýchám často. Biologický hormonální vývoj je naprosto normální. Tam ten vývoj probíhá u lidí s Downovým syndromem naprosto stejně jako u, je, u kohokoliv jiného. To, co je odlišné, je socioemocionální vývoj. Ten je o něco pomalejší a tam právě nastává ta diskrepance. Proto také někdy máme 12-13 leté chlapce s plně vyvinutými varlaty. A na druhé straně je stále baví takové ty dětské činnosti. A to je někdy okamžik, kdy si lidé říkají, to nejde úplně dohromady. Na jedné straně jsou plně fyzicky vyvinutí, a na druhé straně často přijdou domů. A mluví sami se sebou, poslouchají dětské písničky, které je těší. To je takový ten bod, kdy to začíná být takové zajímavé, kdy si říkáme: hm, To úplně nesedí. A právě to je ten okamžik, kdy právě nastupuje sexuální výchova, kdy vysvětlujeme osobám s dánovým syndromem, co se děje, protože to naše tělo se vyvíjí. Obrovským tempem odvádí fantastickou práci, ale je potřeba pochopit, co se s naším tělem děje a co, to souvisí, co souvisí s tím, že, dos, že získávají dospělé tělo nebo že jejich tělo dospívá. A jak zapadnout do sociální skupiny mladých lidí, jak se tam chovat, naučit je větší nezávislosti. A tyto věci si vyžádají čas, vyžádají si praxi. Je potřeba sexuální výchova, která je která odpovídá jejich osobním kognitivním Potřebám a také stádiu, ve kterém se zrovna nachází. 11-12 -leté, leté děti mohou mít úplně jiné otázky než 15-leté. A proto já ve své práci pracuji s velmi malými skupinami, kde jsou maximálně dva nebo výjimečně tři roky od sebe protože během tří let se toho může stát tolik. Ty hlavní oblasti, kde se učíme, je tělo, emoce, identita a sexualita. Když se podíváme na tělo, tak já ráda začínám obrázky ženského těla. Máme tady různé typy ženských těl. A často se ptám, co vidíte? Vysvětlete mi to. Co vidíte na tom obrázku? A pobavíme se o tom. A já zjišťuji, jestli vědí, že toto jsou prsa, že toto je vagina. Všimnou si, že tam je ochlupení. Všimnou si, že tělo má různé tvary u různých lidí. A potom to tež ukážu i u mužského těla. Toto je opravdu hezký obrázek, kde si ukážeme, že ano, tělo se mění a podíváme se na to opravdu velmi otevřeně. A vidíte, že na těchto obrázcích není nic v pozadí. To opravdu se soustředí na to, co chceme předat. Díváme se samozřejmě i na prsa, mluvíme o podprsenkách. Možná potřebujeme podprsenku. Mluvíme o, mluvíme o bradavkách a o tom, že někdy podprsenky nejsou úplně pohodlné. A taky tam mám takový model nebo figurínu, kde se učíme, jak nasazovat podprsenku, což někdy bývá těžké a někdy je potřeba to procvičit. Učíme se, jak správně nasazovat podprsenku. Já tady vždycky říkám, rodičům, aby používali spíš natahovací podprsenku, ne takovou tu, která se zapíná vzadu na malé kovové háčky. Mluvíme o hygieně, mluvíme o menstruaci a tady o tomto produktu. Já se omlouvám, říká Julie, já si nemohu vzpomenout na anglický výraz, jenom německý. My víme, že to je vložka a je to způsob ochrany, který Ženy upřednostňují. A v Německu, asi i v jiných částech světa, jsou nyní velmi populární menstruační kalhotky. Kalhotky, kde je ta vložka už v podstatě obsažena. Je to teď velice populární, mají to rádi i rodiče, protože nemusí... Učit děti, jak se to používá. Je to mnohem jednodušší. Také se velice důkladně nebo podrobně podíváme na vaginu. Samozřejmě záleží na tom, jak je na tom kognitivně, jak jsou na tom kognitivně ti účastníci. Samozřejmě, že jsou schopni se naučit určitá pojmenování. Ukážeme si, kde je klitoris, kde ústí močová trubice. A mluvíme o stytkých piscích. A myslím si, že toto je velice důležitý obrázek, který je potřeba probrat. Díváme se, kde roste ochlupení a každý obrázek, každé téma, my bychom si je mohli rozkliknout a podívat se na ně podrobně. Teď na to není čas, ale každý obrázek má spoustu podrobností, které se ukáží po kliknutí. Tady vidíme mužská těla, a jejich různé formy. A často týkám, Julie, chceš, abych si sundal tričko? Chceš vidět moje svaly? A já říkám ne, to říkám velice jasně. Zdůrazním, toto je něco, o čem hovoříme, neukazujeme. A často za mnou přišly mladé dámy, které říkají, Julie, tomu neuvěříš, mě začala menstruace, chceš se podívat? A já vždycky eh, Velice jasně říkám, ne, toto je soukromá záležitost. Toto je něco, co řešíme v koupelně nebo na toaletě za zavřenými dveřmi. Pobavíme se o tom, jak, nas, jak eh, eh, do kalhotek dát čistou vložku. A říkám to velice jasně. Vždycky mám velice přátelský přístup, ale velice jasně říkám, že toto je soukromá záležitost. Bavíme se také o penisu chlapci to mají takové jednodušší, protože je to takové viditelnější pro ně, když se bavíme o sebelásce, tak dívky někdy musí používat nějaké nástroje, pomůcky, vibrátor, ale u chlapců je to takové jednodušší. Je to něco, co je vysloveně po ruce, jestli to tak mohu říci. Je to jednodušší. Samozřejmě se bavíme o varlatech, o chlupení, stejné jako u dívek. A když se bavíme o emocích, je velmi důležité, já už jsem tady zmínila konfety, je opět důležité pochopit, že ty emoce můžeme pocitovat všude. A je to velice příjemné, když jsme zamilovaní, ale když nejsme zamilovaní, jsou velmi nepříjemné. Bavíme se o líbání a bavíme se o tom, jestli to je soukromá záležitost nebo ne. Jestli je přijatelné se líbat například v autobuse cestou ze školy. Samozřejmě to je přijatelné. A možná si ukážeme obrázek, kdy pár leží v posteli. Nemají na sobě oblečení. A opět probírám, jestli je to soukromá záležitost, nebo jestli to je něco, co se dá dělat na veřejnosti. A tam zdůrazním, že ne, ne, toto je soukromý okamžik. A je to něco, co je potřeba, aby se naučili a správně si to kategorizovali. Toto je soukromý okamžik, toto je okamžik, který může proběhnout na veřejnosti. A také máme krabičku, kde máme napsané. Stop, ne, kam zařazujeme soukromé věci, například nahá prsa nebo sprchování. To je také něco, co probíhá za zavřenými dveřmi. Někdy člověk potřebuje pomoc, ale měli bychom se snažit, aby toto probíhalo maximálně v soukromí a abychom to zvládli sami. Jsou věci, které děláme v koupelně samostatně, jako například. Uh, utírání konečníku po použití toalety. A toto je něco, co probíráme velmi často. Já často od rodičů slýchám, ano, Julie, máš pravdu, já bych měla odejít z koupelny, když se myje nebo sprchuje, ale ona mi vyplácá kompletně celý šampón. Nebo když já odejdu z koupelny, tak ona neúplně zvládá nastavení teploty, takže používá jenom studenou vodu a pak je celá vymrzlá nebo má problémy používat fén. Ale toto jsou všechno věci, které by měly používat samostatně a které je můžeme učit určité autonomitě. Ideálně ještě před nástupem puberty. A Tady máme obrázky, které jdou do té škatulky soukromé. Například příjemná masáž od někoho jiného, kde, jak vidíte, že tam není příliš mnoho oblečení. A je důležité o tomto mluvit a používat k tomu obrázky. Když se třeba zeptám, víte, co to je? Láska, zamilovaný vztah, a oni řeknou, jo, jo, jako rodiče. A lidé se líbají, ale tam to končí ty vědomosti. Oni nevědí, jak to v tom vztahu může probíhat dál. A to je také něco, o čem, o čem často a ráda hovořím. Já se teď snažím najít jeden snímek, který tam ale bohužel není. Toto jsou takové základní věci, kde mluvíme o emocích. Někdy je těžké vysvětlit, jak se cítím a proto mám po ruce kartičky, které ukazují někoho, kdo je šťastný, někoho, kdo je nervózní, jako dnes já, protože toto je pro mě velice významný okamžik, kdy k vám mohu hovořit. Někdy jsou lidé stydliví, někdy mají trošku strach. A toto je něco, co se učíme už od velice raného věku, tři, pět let. Lidé často chtějí učit čísla a takové ty praktické věci, ale já na každém workshopu používám otázku, jak se dnes cítíš a mají k dispozici tyto kartičky. A když už ty kartičky nepotřebují, tak se mohou o svých pocitech pobavit bez této názorné pomůcky. A to je krok dopředu. Ale Toto je velice důležitá oblast, na kterou se zaměřuji ve svém vzdělávání. Kdy i oni si uvědomují ty svoje pocity a dovedou to pojmenovat. Aha, dneska jsem trošku úzkostný. Já také. Pobízím rodiče, aby se o tom bavili doma se svými dětmi. Tyto obrázky vidíte taková témata pro takovýto, takové běžné rozhovory ve společnosti. Jak se jmenuješ, jaká hudba se ti líbí, kolik je těle, takové ty základní otázky, které nejsou pro osoby s Downovým syndromem úplně snadné. Takový, takové ty rozhovory, společenské rozhovory o ničem jsou pro ně náročné. Oni oni jsou mnohem, mnohem raději se pustí do velkých emocí, obejmou. Je to snažší pro ně. Obejmou, ukážou, nebo si třeba i sundají tričko a já je učím že v takových situacích, kdy mají opravdu velice silné emoce, se dají použít slova. A ty velké emoce neznamení sexualitu. Jsou to prostě jenom silné emoce. A jsou projevem takové ten tendence, že oni často jednají, než si to promyslí. A já je učím, pojďme se zastavit a pojďme si tu situaci vyhodnotit. To je tady pár myšlenek ohledně emocí. Také se bavíme o sebelásce. To je velice důležité nebo velké téma. A pro rodiče je to takové choulostivé téma. tyto obrázky jsou opravdu velmi jasné, velmi názorné. Někteří lidé si možná říkají, já nevím, Julie, tohle je možná až příliš názorné. Zvládne moje dítě takové obrázky? Dokáže je zpracovat? A já jim říkám, když je potřeba se bavit o masturbaci a chcete, aby vaše dítě vědělo, co to je masturbace, tak vám velmi zdvořile říkám, že ty obrázky musí hovořit opravdu jasně. Protože jinak nemá smysl se o tom bavit, protože oni to úplně nepochopí. Toto jsou obrázky. Tady tedy vidíte, jak já pracuji. Ale tyto obrázky já bych nepoužila hned. Toto je celý proces, když mám skupinu pěti chlapců a dostaneme se do bodu, kdy je potřeba mluvit o penisu, o varlatech, o masturbaci, tak k tomu postupně dojdeme. Já bych se do tohoto tématu nepustila hned. Já bych postupně prošla tím procesem, kdyby jsme. Se postupně dostávali k tomuto tématu a já bych vždycky sledovala, jestli opravdu jsme v tom bodě, kdy se do toho můžeme pustit. Taky hovořím o tom, do jakých situací, do jakého kontextu sebeláska patří. A do postele, do koupelny a tak dále, ale ne třeba na školní výlet, určitě ne do školy. Škola není úplně místem pro fyzickou lásku. Samozřejmě, když máte přítelkyni, tak se můžete políbit. Nebo později v, prac, v práci. Ale je to téma, které je potřeba probrat. Pro práci s tímto tématem je potřeba. Je potřeba pracovat postupně, ale už se nám chýlí čas, takže. Dáme si jenom nějakých pár minutek a uh, už budeme tento webinář končit. Uh, teď bych tady jenom ráda převedla tu časovou linku vztahu, o které jsem mluvila. A tady opět vidíme obrázky na začátku. Vidíme, že to začíná přátelstvím. Nemáme tady napsáno, kolik lidí. A také je tu slovo ano. Když. Uh, Chceš být mým přítelem? Je potřeba se zeptat, jestli i já chci být tvým přítelem. Může se stát později, že se z vás stanou zamilovaní. Je tam jedno srdíčko a v této situaci jsou dva lidé a z obou stran tam musí zaznít ano. Pokračujeme dál, stanou se z nás milenci, můžeme mluvit o mazlení, o petingu a tam už jsou ta srdíčka dvě, opět dva lidi, musí tam zaznít ano a už přichází téma antikoncepce a také soukromí, protože tito milenci, kteří se mazlí, dělají petting, tak tam už je to trošku jiné. A je to rozdíl od těch zamilovaných tady, ti mají na sobě oblečení, můžou se líbat na veřejnosti, ale to mazlení a tak dále, to už na veřejnost nepatří. A ten poslední krok v určitém bodě je možné mít sex, ale tam je potřeba mít čtyři srdíčka. Je to opravdu velká věc, velký krok a jsou tam pravidla. Dva lidé musí zaznít ano na obou stranách. Bavíme se opět o antikoncepci, ať už o kondomu, který si nasadí muž, nebo o tom, že žena má hormonální antikoncepci a také se bavíme o potřebě soukromí. A to je vše, co se týká té časové linky. Já už tedy skončím nyní, abychom měli dostatek času na otázky. Já vám velice děkuji za pozornost. Ten čas opravdu utekl jako voda. Máme tedy nějaké otázky? Julie, já velice děkuji. Máme tu nějaké otázky, které jsme se pokusili zodpovědět, hlavně se týkaly překladů, ale měli jsme také nějaké otázky ohledně knih. Máme nějaké knihy na toto téma, které byste doporučila a také víme, že jsou určité knihy. Například máme jednu knihu v italštině, kterou naše asociace má. Tato kniha je přeložena do španělštiny a do ruštiny. Známe také knihu od Wobenhaus, když ten už neexistuje, která se těla a hranic přístupu k tělu a je zaměřena konkrétně na osoby s Downovým syndromem. Možná víte o nějakých německých knihách na toto téma. To je, toto zaznělo v otázkách. Možná byste chtěla doplnit k tomu, jestli třeba v Němčině jsou nějaké zajímavé publikace na toto téma, které by účastníci tohoto sem webináře ocenili. Ano, já vím o mnoha knihách, já mám hodně knih k dispozici, ale jsou všechny v Němčině. Určitě bych doporučila webové stránky Zenzu, A všechny ty obrázky, nebo většina těch obrázků, které jste viděli v dnešní prezentaci, jsou právě z těchto webových stránek. Já nevím, nebo nemohu doporučit jednu konkrétní knihu, která by to všechno jasně a dobře vysvětlila, co se týče sexuální výchovy pro lidi s Danovým syndromem. Taková kniha, pokud vím, ještě není, ale. A možná Kora také doporučí nějakou knihu, kterou by ráda zmínila. A já momentálně, jak už jsem řekla, já hledám ilustrátora, tak já jsem už začala psát svou knihu, kde používám hodně obrázků a všechno velmi názorně vysvětluji a úplně ideálně bych chtěla, aby tato kniha byla beze slov, aby byla přístupná každému. Pokud chcete, tak já vám mailem pošlu seznam všech knih, které já osobně znám, používám a mohu doporučit, ale nejsou úplně určené konkrétně lidem s Downovým syndromem. Děkuji. Jak už jsem řekla, víme o italské knize, která je přeložena do některých jazyků, do španělštiny a ruštiny. To znamená, naši rodiče a odborníci, kteří nás poslouchají, nás mohou kontaktovat a získat italskou, ruskou nebo španělskou verzi a také, jak už jsem řekla, ta publikace od Wobenhaus. A mám ještě další otázku. Na úvod své prezentace Chce někdo něco dalšího říct? Ne? Je, tady ještě jedna otázka. Co je to láska? Já si myslím, že během své prezentace jste už odpověděla. Tato otázka byla na úvod prezentace, ale vy jste potom se na toto téma zaměřila trošičku víc, takže myslím, že jste odpověděla během prezentace. Ta otázka byla, co to je láska? Question. Je to dobrá otázka. Myslím, že každý, kdo nás dnes poslouchá, pro každého z vás, kdo nás dnes to je láska něco jiného. Pro někoho je láska líbání, pro někoho je láska rodina, pro někoho jiného je láska jídlo. Pro některé lidi je jídlo sexualitou. A pardon, pro některé lidi je láska sexualitou. A Toto téma je opravdu velmi obsáhlé a je potřeba o něm mluvit, protože láska nemá jedno vysvětlení. Samozřejmě můžeme říci, že to je pocit, že to je emoce. Je to něco, co probíhá ve vašem těle. Láska se může objevit velmi přirozeně, není proto často potřeba nic dělat, ale těch. Odpovědí na otázku, co je to láska, může být tisíce. A každá kultura si lásku vysvětluje jinak. A já jsem za těch posledních 12 let se naučila, a toto je něco, co slýchám zejména od osob s Downovým syndromem, že láska, oni říkají, že láska je moja rodina. Já miluju svoji rodinu, miluji svoje sourozence, maminku, tatínka. Oni mají opravdu velice pevné vazby. A to je tak krásné. A je to v podstatě takové poděkování těm rodičům za to, že odvedli tak nádhernou práci a že ty vazby v té rodině jsou opravdu silné. Toto často slýchám od osob s Downovým syndromem. Děkuji, Julie. Další otázka nám přišla v turečtině. Touha po sexualitě a nástup puberty u lidí s dánovým syndromem probíhá to ve stejném věku jako, u, jako v běžné populaci? Na to můžu určitě odpovědět ne. Ta touha mít sex nebo přání mít nějakou sexuální interakci s přítelem či přítelkyní. Nastává o něco později, protože na počátku puberty jste tak zaměření na své tělo, na to, jak se mění, na všechno to, co vás obklopuje a co od vás každý očekává. Musíte se učit fungovat a chovat se v určitých situacích nějakým způsobem. A ta sexualita samotná nastupuje o něco později. A já skutečně věřím, že u osob s Downovým syndromem je... Ta sexualita má trošinku jiný koncept a možná to není až tak důležité jako pro nás. Je to důležitá stránka, to rozhodně, ale je daleko důležitější ta intimita, dívat se vzájemně do očí, držet se za ruce a příležitost soukrom, mít příležitost prožít soukromé okamžiky se svým přítelem nebo přítelkyní, jít společně do kina, jít společně na zamrzlinu. Děkuji, je to také otázka. Máte nějaké online zdroje, které byste doporučila? Nevím, co přesně Karolín, která tuto otázku položila, měla na mysli, jestli třeba máte nějaké online meetingy, nebo nevím, jak si tuto otázku přesně vyložit, ale jak byste odpověděla? Možná se ptala, jestli je šance mě kontaktovat, jestli třeba bych poskytla tuto prezentaci. Pro někoho jiného byla ta otázka na to, jak se se mnou dostat do Kotnaktu. A ano, tak bych si to vyložila také. Určitě. To je samozřejmě možné. Každý mě může oslovit. Já musím říct, že dnešní webinář je pro mě. Takovou premiérou v angličtině a já se omlouvám, že mě tam ne všechna ta slova naskakovala i hned, ale určitě je možné mě kontaktovat a já budu velice vděčná za kontakt. Budu mít velikou radost. Toto je moje práce. Nyní vidíme vaše kontaktní údaje na obrazovce: kontakt zavináč a webové stránky infobox.liebe.de. Takže pokud chcete, určitě si pořiďte screenshot a můžete se Julii ozvat později. Spolužáci hovoří o zamilování se. Osmileté děti hovořili o zamilovávání se. Spoložáci ve třídě se bavili na toto téma, jak se zamilovat a vůbec to téma zamilování. Jak toto vysvětlit dětem s Downovým syndromem? Myslím, že osm let je poměrně raný věk. Já bych abych opravdu dobře zodpověděla tuto otázku, tak bych potřebovala trochu víc informací. Musela bych vědět něco víc o tom daném člověku, jak, v jaké fázi je momentálně kognitivně. Možná by pomohlo vzít si na pomoc knihu, vzít si na pomoc obrázky a ukázat, co může znamenat láska a náklonost mezi dvěma lidmi. Děkuji. Pak je tu Zaznělo tu také poděkování. Účastníci se velmi těší na vaši publikaci. Také tu máme otázku od Alexandra, jestli je možné. Poslat nějaké blížší Aha, poslat název těch webových stránek, kde jsou ty obrázky, kterou jste zmínila, možná to poslat přes Koru. Um, zhruba 80% těch obrázků, které jste dnes viděli, já nejsem jejich vlastníkem. Ty jsou z velkých webových stránek německých. Já vám velice ráda předám přes Koru uh, údaje blížší o, o těchto webových stránkách. Mně se velice líbí, jsou to nádherné obrázky, ale teď je důležité, aby zaznělo, že já nejsem vlastníkem těchto obrázků. Takže pokud budete předávat tu prezentaci dál, tak já se nechci dostat úplně do problému. Já bych hrozně ráda byla vlastníkem těchto obrázků, ale nejsem, takže to je důležité, aby zaznělo. Děkuji za tu prezentaci. Myslíte, že. A rodiče se budou podílet na milostném životě svých dětí. Je možné, aby ty děti s Dánovým syndromem byly zcela nezávislé? Nebo? Nevím, jestli jsem dobře rozuměla. Zazněla tam nezávislost, ale já jsem to úplně nepochytila, tu otázku. Je to napsané v otázkách a odpovědích, můžete si to rozkliknout. Ta poslední, ta poslední. Je to od anonymního účastníka, který říká: Myslíte, že rodiče dospělých osob s dánovým syndromem vždycky musí nějakým způsobem se podílet na milostném životě svých dětí mohou být v určitém bodě nezávislejší, nebo to je nemožné. Aha, to je ošemetná otázka. Já jsem si teď přečetla, děkuji, chápu. Takže cílem, takovým tím zlatým cílem, tou metou, ke které, myslím, všichni směřujeme, je nejvyšší možnost neza, nebo nejvyšší úroveň nezávislosti, jaké jsme schopni dosáhnout. Nejenom co se týče sexuální výchovy, ale všech oblastí života. A samozřejmě je to celoživotní výchova a vzdělávání a samozřejmě mohou být nezávislí. Toto je velice individuální otázka a je těžké na ní odpovědět takhle všeobecně, ale určitě je důležité se na to soustředit, mít sexuální výchovu a pokud na tom opravdu budeme pracovat, tak je, velmi, tak je daleko pravděpodobnější, že budou mít nezávislý milostný život, možná tu a tam s nějakou pomocí, ale je to cíl, ke kterému směřujeme. Určitě mi můžete napsat e-mail s většími podrobnostmi a já velmi ráda odpovím. Děkujeme moc, Julie. Máme tady ano Kontardy. Ta před nějakou dobou měla seminář nebo webinář na téma sexuality a hovoří o té knize, o které jsme tady mluvili, která je přeložena do španělštiny a ruštiny a originál je v italštině. Mockrát děkujeme Aně za tu úžasnou práci. Tania Michilenko také nabízí link na velice dobré materiály zdrojové. Natália vám děkuje, byla jste prý úžasná. A Anna také zmiňuje YouTube kanál Associazione Italiana Persone Down, kde můžeme najít dva filmy a nějaká videa na toto téma. Některá jsou vybavena anglickými titulky, takže se vydejte na webové stránky APD, italské asociace, a tam najdete linky na tyto zajímavé zdroje. A Anna také říká, že proběhl webinář pod zastřešením EDSA na toto téma, ano, je na našich stránkách. Máme tu další otázku. Vidím, že těch otázek je opravdu hodně. Ano. Jaké jsou zkušenosti, co se týče osob s Danovým syndromem a pornografií? Je stále běžnější používání pornografie u dětí ve velice raném věku, u dětí, které nemají Downův syndrom. Ano, je to tak. Každý máme mobil a většina dětí má WhatsApp a přístup k tomuto materiálu je velmi snadný. My tady máme knihu v Němčině, bo v Německu na téma pornografie je psaná velice jednoduchým jazykem, ale není přeložená do žádného jiného jazyka, což je problém, ale je to velmi dobrá kniha, kde hovoří o tom, jak se chovat na internetu, že prostě věnuje se celému tomuto tématu, protože to téma je velmi obsáhlé, ale řekla bych, možná pokud se ten tazatel zajímá o toto téma podrobněji, tak určitě mě může kontaktovat. Je tu také otázka ohledně masturbace. 13-letý chlapec. Je masturbace v pořádku v tomto věku? Samozřejmě. V tomto věku? Ano. Dobrá, mám tu další otázku. A toto je naprosto normální věc v tomto věku, masturbovat. Chlapci, u chlapců to nastupuje o něco dřívěji než u dívek. Ale opět je to velmi, velmi přirozené. Je potřeba si promluvit o tom, kde lze masturbovat, kde ne. Vím, že je to takové náročnější téma. Možná pomohou obrázky. Děkuji. Tajras vás prosí o e-mail. A tady bych ráda odpověděla sama. E-mail vidíme na obrazovce. Kontakt zavináč infobox pomlčka libe, liebe, liebe, Julie se to pokusí zvýraznit. Klidně mi všichni napište, já se tím vším proberu. Těch otázek je opravdu hodně. Většina z nich děkuje, ale vyberu jeden komentář. Mému synovi je 23 let a už šest let má přítelkyni. Jak s ním mám mluvit o tom, co se děje nebo neděje velmi děkuji. To je výborná otázka. A opět, abych jí odpověděla a abych té tazatelce Caroline opravdu pomohla, tak bych potřebovala víc informací O tom, například, jak dobře se vyjadřuje syn, jestli jsou potřeba obrázky a jak předat ty informace, nebo jak získat ty informace, které jsou třeba v takových situacích, já je pozvu a promluvíme si. A během toho rozhovoru. Já jdu od jedné otázky k druhé a ten proces je těžko. Nebo je, je těžké získat tu informaci nebo dostat se k tomu, co opravdu proběhlo nebo co neproběhlo. Já vím, že to asi není úplně uspokojivá odpověď, ale je prostě potřeba si sednout a promluvit si, pokud pokud je možné komunikovat bez problémů. Možná jsou potřeba obrázky a on vám možná ukáže nebo se pokusí vysvětlit, co dělali s tou přítelkyní, co se mu líbilo, co se mu nelíbilo. A od toho se potom odrazit. Já velice děkuji, Julie. Máme tu další komentáře a spoustu díků. Máme už tři minuty do půl sedmé, to je doba, kdy obvykle končíme. Je to opravdu spousta komentářů, spousta otázek. Měli jsme tu v určitém okamžiku 122 účastníků, nyní jich 118. Je to velmi zajímavé téma pro posluchače. Takže už jenom dodám, že. Záznam této prezentace, tohoto webináře je na našich webových stránkách, na Facebooku, pardon, na našem Facebooku. Velice brzy se objeví i na YouTube. A jak také řekla Anna Kontardy, tak prezentace, webinář na toto téma, který už proběhl v minulosti, minulý rok, je také na našem kanálu a účastníci se také mohou podívat na něj. Mockrát děkujeme, Julie, pravděpodobně dostanete Otázky mailem od našich účastníků. To velice vítám, určitě mi pište, říká Julie. A bylo by také. Uh, uh, určitě máme lidi, kteří se chtějí více zaměřit na toto téma, mohou vám napsat. A uh, samozřejmě nepokryjete celou Evropu a všechny země, které působí v naší asociaci, ale určitě by bylo zajímavé, kdyby vás oslovili jednotlivé asociace z některých zemích a vyptali se na blížší informace a na to, co děláte na vaši činnost a jak to převést do každodenního života. Někteří mají menší děti, někteří mají dospívající, někteří mají dospělé děti a ve všech těchto věcích je důležité mít ten správný přístup a tu pomoc, která je potřeba. Já velice děkuji, Julie, za vaši přednášku, děkujeme koře za zprostředkovávání, za zprostředkování tohoto kontaktu, děkujeme překladům a už se připravujeme na. Vánoce a Nový rok, takže se pravděpodobně uvidíme až v Novém roce, kdy nás čekají nová témata, která jsou velmi relevantní pro rodiny s Downovými syndromy. Velmi vám děkujeme a naschledanou. Já vám děkuji, užijte si krásné Vánoce, buďte zdraví a mějte se krásně. Naschledanou.